Ahoj, tady je Radžniš, já vás vítám u Hod, což je věštba z Plamene. Dneska mi chodilo věštit tady z Plamene čajové svíčky, která už pomalinku dohořívá a dokonce mám i dojem, jestli nedohoří během té věštby. Já to nemůžu úplně stoprocentně říct. Nicméně přijde mi, že má jasný plamen a na ten já se budu vlastně celou dobu ladit. Zkuste se se mnou trošičku víc stáhnout do svého nitra, jít na svoje srdce. A my se porozhlédneme po životní cestě, co tam máme vlastně zahlédnout. Jestli tam něco je, co bychom měli vidět. Já musím říct, že tak, jak jsem se rozhlédnul po těch vašich životních cestách v tuhle tu chvíli, tak mě ku podivu přišlo, že je na nich klid, že tam není teď nic tak zásadního, co by potřebovalo nějakou vaši opravu, revizi. Nechodí mi tam nějaké nebezpečí. Nechodí mi tam ani vlastně žádný neúspěch. Je tam celkem i dobrý odhad v tom, kudy jít, jakým způsobem se s věcmi vypořádat. Je tam i zřetelná energie upřímnosti, která se mi jeví jako v procesu, že to je taková hodnota jako proměnlivá, ale nevnímám ji jako nějakou nedostatečnou nebo patologickou, spíš, že ta upřímnost kolísá v momentě, kdy člověk je zaujatý tím děním venku, jako když se toho kolem něj hodně děje. Tam mi to chodí zejména hodně u lidí ve městech. Ten venkov tam cítím v tomhle tom případě jako mimo, jo, že to neřeší. Lézt nějaké úklady, to tam také úplně tak není. Spíš tam vnímám taktiky vaše i druhých lidí, což mi taky nepřijde, že to je jako špatně. Je tam, řekněme tedy, nějaký pořádek, jako pořádek ve věcech. Jo, že tak, jak vy se teď snažíte jít tím životem, tak mi přijde, že tam není skutečně nic tak zásadního. No, mohli byste si to představit jako místnost, kterou je třeba jenom vymíst nějakým hrubým koštětem od nějakého popela, jako popelka třeba vymetala ten popel, jak to prášilo, ale není tam nic tak jako
že by tam ležel balvan, který byste museli odníst. Ne, postačí vám nějaké hrubé nástroje, kterými tu nečistotu ze svého života jako dáte stranou. Hrubé nástroje ve smyslu toho koštěte. Nevím, proč to koště mi tady chodí teď opakovaně. A něco ve smyslu, že koště je i duchovní nástroj, pokud si ho dovolíme tak vnímat. Můžeme si představit, že máme zlaté koště, zlaté světelné koště, který můžeme vymést ze svého života ten bordílek, nebo to, co je nepotřebné, nebo to, co já vlastně jako živoucí bytost nevidím a můžu vymést nějaké duchovní energie, které mi neslouží, nebo nejsou teď relevantní pro mě. Nechodí mi říct, že jsou špatné, spíš nejsou teď pro mě relevantní. Byly pro mě relevantní před měsícem, teď už nejsou, takže já tím koštětem to pěkně takhle všechno vyčistím. Můžu si udělat meditaci, že si projdu s tím koštětem všechny svoje čakry a vymetu si ty svoje čakry. Můžete začít. Chodí mi to od vrchu, od koruní. Pěkně si ji tam vymeďte. Možná to můžete dělat se mnou teď v reálném čase. Jo, jste ve svý koruní čakře, se tam rozhlídněte. Máte to svoje světelné zlaté koště a tak, vyčištěno. Mně přijde, že to může být takhle rychlý, že to nemusí být něco na hodinu. No, jdete do třetího oka. Vyčištíno. Dobrý, jdeme dál. Krční čakra. Jo, jde to rychle. Tak, a takhle si postupujte dál. Takže návod byste měli. Dobře. A už teď jenom, když jsem udělal tohleto, že jsme prošli tu korunní čakru a to třetí oko, tak mně přijde, že jakoby věcí, je víc věcí jako jasných energeticky, že teď tam nejsou nějaké pochybnosti, že vlastně úplně vidím jinak. Ale je to v tom energetickém vidění, není to vidění fyzickýma očima samozřejmě, ale energeticky cítím lehkost. A možná jste ji tam do té doby taky jako nevnímali. Vnímali jste taky, tak co tam mám, je tam něco, není tam něco. A teď tam máte lehkost. Tak vidíte, jak málo stačí k tomu, aby si člověk jako udělal pořádek v tom svém životě energeticky. A pak se mu vlastně i s nás jde. A teď se vrátím k tomu, nebo vrátím k tomu, když máte dojem, že váš život je těžký, jako, nebo že vaše energie je těžká, že jste pořád unavený, nebo že oproti jiným lidem jste pomalý, lenivý, unavený, tak udělejte si párkrát tuhletu meditaci. Jo, že vlastně potřebujeme něco, čím svoji energii nabudíme. A to může být tohle? Proč ne? Cítíte se nepříjemně ve svých finančních záležitostech, vyčistíte si první čakru. Ale nezapomeňte se spojit v duchu s tím duchovním nástrojem toho zlatého koštěte. A můžete si představit, že to koště dělá skutečně takový zlatý hvězdičky, když s ním zametáte. A bude vám to fungovat velmi dobře třeba s Šambalou, si myslím, jako s energetickým systémem. A ono to bude fungovat i podle mě bez toho, ale pokud máte zasvěcení, tak to tam tak to tam přihoďte k tomu. Jako nebojte se to kombinovat s energiemi. Jo, že tak teď tady pokropím podlahu ve svý třetí čakře, já nevím, energii koho? Saint-Germaina, tak to tam pokropím a teď to, tím koštětem to vymetu. Takže vlastně můžu kombinovat ty techniky. Jo? Proč bych nemohl podlahu pokropit energii a zase doplňte si, koho chcete a pak to vymíst. I mi chodí, že můžete takhle kombinovat i skutečný úklid svého bytu. Jakože uklidím normálně ve fyzické rovině a pak jdu a udělám energetický úklid.
takhle v představě. A pak můžu jít a ještě to můžu vykouřit šalvěji třeba. Záleží potom už na tom, co vám k tomu chodí. Tak takové bylo poselství z plamene. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.